Duna je kultovní sci-fi sága, zrozená z pera Franka Herberta, plná neuvěřitelných příběhů, hlubokých charakterů a myšlenkových experimentů, kde se písek pohybuje jako vlny moře. A politické intriky a náboženská témata jsou stejně nekonečné jako pouště a písečné duny. Příběh se odehrává v daleké budoucnosti, na planetě známé jako Arrakis, která je jednou z nejnehostinnějších a nejvzácně obydlených planet ve vesmíru. Hlavním motivem příběhu je boj o kontrolu nad tímto planetárním těžištěm, které je domovem kriticky důležitého koření známého jako melange. Duna je mimořádným dílem, které nabízí tolik neuvěřitelných myšlenek. I proto jsme se ho rozhodli blíže prozkoumat. Jsme Nerdopolis. A tohle je 50 zajímavostí z Duny, ve kterých se dozvíte fakta jak o knižní sérii, tak o filmových adaptacích. Příběh Duny se odehrává v roce 10191 AG After Guild, kdy se letopočet začal počítat od okamžiku, kdy kosmická gilda umožnila mezihvězdné cestování. Z několika indicí v přílohách první knihy k tomu došlo někdy ve 14. tisíciletí. Některé odhady hovoří kolem roku 13161 našeho letopočtu. To by znamenalo, že se příběh odehrává někdy kolem 23. tisíciletí našeho letopočtu a obecně se udává rok 23352. Kromě takových předpokladů však knihy také zmiňují, že standardní rok je o 20 hodin kratší než pozemský rok a neexistuje žádná zmínka o přestupných letech. Knižní Duna od spisovatele Franka Herberta je na třetím místě v žebříčku nejprodávanějších knih s tématikou sci-fi. Prvního dílu se prodalo přes 20 milionů kopií. Druhé místo obsadil román 1984 od George Orwella s 30 miliony prodanými kopiemi a na první místo se dostala trilogie Hunger Games, které se dohromady prodalo přes 100 milionů výtisků. V knižní předloze je Paulu Atreidovi 15 let. Timothée Chalamet sice vypadá velmi mladě, ale když začalo natáčení, bylo mu 23 let. V Lynchově adaptaci Duny si Paula zahrál tehdy dokonce 25-letý Kyle MacLachlan, který ale vypadal spíš už na 30 let. Frank Herbert napsal přesně 6 románů ze série Duna, než v roce 1986 zemřel. Po jeho smrti se pera chopil jeho syn Brian a Kevin J. Anderson a v sérii napsali do dnešní doby dalších 17 románů z prostředí světa Duny. V Duneverse, jak je tato knižní série nazvaná, tedy vyšlo dohromady 23 románů. Autor Duny Frank Herbert přiznal během rozhovoru s odborníkem na houby Paulem Stamesem, že při vymýšlení melange neboli koření se nechal ovlivnit znalostmi o životním cyklu hub, přičemž jeho představivosti pomáhala jedna z takzvaně magických odrůd hub. Koření je látka nacházející se výhradně v hluboké poušti planety Arrakis, která prodlužuje život a poskytuje svému uživateli mimořádné psychické schopnosti. Myslíte, že Herbert požil fungus titanicus, známější mezi vesmírnými hippíky pod názvem Veselá houba? Natočit Dunu bylo dlouholetým snem režiséra Denise Villeneuve. Prý chtěl tento film natočit už od chvíle, kdy poprvé četl knihu, když mu bylo 14 let. Hans Zimmer, který složil hudbu k filmu Duna z roku 2021 i jeho pokračování, je velký fanoušek stejnojmenné knižní série. Německý skladatel věděl, že fanoušci by měli být pohlceni filmem natolik, aby se cítili jako v jiném vesmíru. A tak vymyslel nové hudební nástroje a také vlastní jazyk pro sborové aranžma, aby partitura zněla, jako by obsahovala hudbu z jiného světa. A u Hanse Zimmera ještě zůstaneme. Pokud vás překvapilo u filmu Tenet od Christophera Nolana, že k němu nedělal hudbu právě Hans, který byl režisérovým dvorním skladatelem a podílel se na většině jeho filmu, bylo to právě kvůli Duně. Hans dostal možnost podílet se na obou projektech, ale jelikož nemohl dělat hudbu zároveň pro oba, musel se rozhodnout, který film si vybere. Jelikož patří k milovníkům Duny, volil podle svého srdce. Filmová Duna z roku 2021 měla oficiální světovou premiéru na filmovém festivalu v Benátkách, kde po projekci sklidila ohromující 7-minutový potlesk ve stoje.
Denis Villeneuve, režisér Duny z roku 2021, v jednom rozhovoru prozradil, že film obsahuje relativně málo CGI efektů, než kolik byste od blockbusteru takové velikosti čekali. CGI se ve filmu používalo především na scény zahrnující například stovky kombajnů na koření, davové scény nebo scény s písečnými červy. Velká většina scén ale používala rekvizity a praktické efekty. Filmová Duna z roku 2021 se natáčela na čtyřech odlišných místech. Mohli jsme vidět pusté skalnaté údolí Vády Ram na jihu Jordánska, pouštní oblasti poblíž Abu Zabí, severozápadní pobřeží Norska a Origo Studio v Budapešti, kde vznikly obrovské kulisy pro natáčení interiérů, jako byl třeba císařský palác na planetě Arrakis. Drsná krajina Jordánska a Spojených arabských emirátů vdechla fiktivnímu světu Duny autenticitu a představovala pro herce i celý štáb opravdovou výzvu. Jednalo se o jedno z nejnáročnějších natáčení, které všichni trávili vyčerpaní v jedněch z nejnehostinnějších terénů na Zemi, kde teploty dosahovaly běžně skoro 50 stupňů Celsia. Natáčení Duny z roku 2021 uprostřed pouště bylo tak pro mnoho herců zkouškou pro jejich ega. Například herečka Rebecca Ferguson, která si zahrála Lady Jessica, a Josh Brolin, stvárnící Gernio Haleka, si prý během práce na filmu uvědomili, jak bezvýznamní jsou. Režisér Denis Villeneuve přiznal, že během prvních natáčecích dní Duny se rozplakal, když uviděl poprvé hrát Timothée Chalameta. Šlo o slzy štěstí, protože si uvědomil, že neudělal chybu, když mladého a talentovaného herce do filmu obsadil. Jeho instinkty byly správné a Chalamet se ukázal jako perfektní obsazení pro vyvoleného Paula Atreida. Pokud budete pečlivě sledovat film Duna z roku 2021, můžete si všimnout na některých záběrech interiéru císařova paláce fresky a dalších uměleckých děl pokrývající stěny. Tato umělecká díla byla vytvořena designerskými týmy přímo pro film a měly odrážet kulturu obyvatel pouštní planety Arrakis. Například jedna obrovská freska zobrazuje písečné červy a vypadá, jako by ji vytvořili fremeni pracující pro guvernéra planety. Podobné pečlivosti si můžete například všimnout i ve filmové trilogii Pán prstenů, kde byly podobně elfí šaty nebo trpasličí brnění doplněny různým písmem a detaily definující jejich kulturu. Stellan Skarsgård, který si v nejnovější Duně zahrál barona Harkonnena, strávil téměř 30% svého pracovního času v maskérském křesle. Celkem strávil v maskérně 80 hodin, aby se měnil ve zlotřilého barona Vladimira Harkonnena. 5 hodin maskování trvalo, aby se stal baronem s oblečením, 6,5 až 7 hodin, aby se stal nahým baronem. Celková transformace zahrnovala 7 protetických kusů, které byly nalepeny a namalovány na Skarsgårda, kdy se přidaly tváře, laloky, silikonová lysina a kryty obočí. Stellan také nosil protetické ruce, nohy a kotníky. Celý oblek vážil 9 kg a Skarsgård si ho oblíbil natolik, že se zasadil o více scén, kde se baron objevil nahý, aby jeho vzhled mohl být vidět na obrazovce v plném rozsahu. Pro adaptaci Duny z roku 2021 vzniklo více než 1000 kostýmů, které navrhli návrháři Jacqueline Wes a Bob Morgan. Během vymýšlení návrhu se nechali inspirovat řeckou a římskou mytologií, která skvěle fungovala, přestože se film odehrává v budoucnosti a v dalekých končinách vesmíru. Filtr šaty, speciální oblečení určené k recyklaci tělesné vlhkosti, musely být vytvořeny na míru každému herci, aby co nejvíce odpovídali jejich tvaru. Paul Lambert, supervizor, který měl na starosti vizuální efekty v Duně z roku 2021, umístil během natáčení obří plošinu doprostřed pouště, na kterou nechal navést písek a postavit na ní herce. Když se pak natáčel záběr, ve kterém se blíží pouštní červ, plošina začala rachotit a třást se a herci vypadali, že se opravdu propadají do země. Díky tomu štáb získal autentičtější reakce herců a pouštní červ pak vypadal děsivěji, než kdyby se místo takovýchto praktických efektů použilo jen CGI, přestože to nakonec stálo víc. Podobně nechal štáb vyrobit i některé typy lodí, jako například ornitoptéru, která vznikla v měřítku 1:1 ve studiích v Budapešti.
Herci tak mohli sedět ve svých kokpitech a natáčecí štáb mohl z lodí manipulovat jakýmkoliv způsobem, který byl pro scénu nezbytný. Díky prostředkům pro zvedání, spouštění, otáčení ornitoptéry se i v těchto momentech dočkáme od herců velmi přirozených reakcí, které ještě víc pomohly diváku vnořit se do příběhu. Ať si člověk říká, jestli ty herci vůbec měli co hrát. Alejandro Chodorovský, slavný chilský režisér, scénárista a vizuální umělec, se v polovině 70. let pokusil Dunu jako první adaptovat do filmové podoby. Jeho projekt měl ambiciozní plány a měl obsahovat mnoho zajímavých prvků, ale nakonec se nikdy nedočkala realizace. Chodorovského Duna měla být výtvarně bohatá. Scénář od Chodorovského a francouzského umělce Mébia obsahoval přes 3000 kreseb a byl podle Herberta tlustý jak telefonní kniha. Soundtrack měli udělat Pink Floyd a film měl být až 14 hodin dlouhý. Mělo se v něm ukázat mnoho známých tváří, jako byly Orson Welles, Mick Jagger nebo třeba Salvador Dalí. Přestože se díky finančním problémům film nikdy nenatočil, jeho koncepty a vize ovlivnily mnoho pozdějších sci-fi filmů a umělců. Chodorovského Duna byla detailně popsána v dokumentárním filmu z roku 2013, který zachytil celý proces vzniku a osud tohoto neuskutečnitelného projektu. V dokumentárním filmu Chodorovského Duna z roku 2013 jsme se dozvěděli, že scénář k filmu, rozsáhlé storyboardy a koncepty byly v polovině 70. let zaslány všem hlavním filmovým studiím a ovlivnili a inspirovali pozdější filmové produkce, včetně Star Wars, série Vetřelec, Flash Gordona, série Terminator nebo filmu Pátý element. Salvador Dalí, který si měl v Chodorovského Duně zahrát postavu císaře, chtěl být nejlépe placeným hercem v historii Hollywoodu. Za hraní ve filmu požadoval 100 000 dolarů za hodinu. Chodorovský souhlasil, ale poté zredukoval císařovy scény tak, aby Dalí nebyl potřeba déle než pouhou hodinu a zbytek jeho replik měla namluvit robotická podobizna. Dalí přijal pod podmínkou, že plastová podobizna bude darována jeho muzeu a že jeho trůnem bude záchod tvořený dvěma protínajícími se delfíny. Sharon Duncan Brewster hraje v Duně z roku 2021 roli imperiálního planetologa a ekologa Lieta Kainse. To je výrazná změna oproti knize, protože v Herbertově románu je Liet Kainse muž. Píseční červy z pouštní planety Arrakis patří k signifikantním prvkům Duny. Producenti filmové adaptace z roku 2021 ale s odhalením písečného červa čekali až do samého konce prvního traileru. Villeneuve a jeho tým hodně o jeho vzhledu přemýšleli, protože chtěli tvora, který by vypadal prehistoricky a měl v sobě něco z veleryb. Nakonec strávili rok navrhování celkového vzhledu písečných červů. Ve filmové adaptaci Duny z roku 1984 od Davida Lynche si zahrál zpěvák a hudebník Sting postavu Fay Trauty. Dodnes se vedou sáhodlouhé debaty, zda tuto roli stvárnil dobře, protože v ní působil až moc sadisticky a maniakálně. Fremenský jazyk pro Dunu z roku 2021 vytvořil uznávaný lingvista David J. Peterson, který mimo jiné vytvořil také jazyky pro Dothraki a Valerijce v seriálu Hra o trůny. Přestože u mnoha filmů procházejí herci sáhodlouhými několika kolovými castingy, Duna z roku 2021 nebyl tento případ. Režisér Denis Villeneuve měl jasnou představu o hercích a získal pro film v podstatě všechny, které si přál a které si do svého vysněného projektu představoval. Jediný problém byl s Fremenkou Chani, kterou nakonec stvárnila Zendaya, především díky fungující chemii s Timotem Chalametem. Trailery na film Duna z roku 2021 si trochu pohrávali s divákem, protože naznačovali, že film bude adaptovat celou knižní předlohu. Zklamaný divák se ale při sledování filmu dozvěděl, že tomu tak nebude. Trailer také ukázal hodně záběrů s Fremenkou Chani v podání Zendayi a naznačil tím, že bude mít ve filmu velkou roli, což nakonec také nebyla pravda, protože Chani se v podstatě objevila až na konci filmu. Duna z roku 2021 se kromě chvály fanoušků také dočkala ocenění ze strany kritiků.
Mimo jiné vyhrála 6 cen Akademie neboli Oscarů za nejlepší kameru, nejlepší filmový střih, nejlepší původní hudbu, nejlepší výpravu, nejlepší vizuální efekty a nejlepší zvuk. Než byla Duna spisovatele Franka Herberta vydána jako kniha, vycházela v časopise Analog od roku 1963 do roku 1965 jako román na pokračování, který byl rozdělen na 8 částí. Knižní Duna byla vydána v roce 1965 u nakladatelství Chilton Publishing, které do té doby prodávalo hlavně business časopisy a automobilové příručky. Režisér Denis Villeneuve věděl od začátku, že převést celou knižní předlohu do jediného filmu bude těžké, proto i hned navrhl producentům, že by ji mohli rozdělit na 2 filmy. Naštěstí s režisérem souhlasili, že by se první film měl soustředit pouze na první polovinu knihy, ale vznik druhého filmu žádná smlouva či legálně platná dohoda nezaručovala. První film nakonec zaznamenal v těžkých covidových časech relativní úspěch, kdy vydělal přes 400 milionů dolarů. A pokračování bylo odklepnuto nakonec týden po premiéře filmu. Výdělek přes 400 milionů amerických dolarů z kina se považuje za velký úspěch i protože film vyšel zároveň na streamovacím platformě HBO Max. Lidé ale byli po dlouhé odmlce díky pandemii lační po kinech a našli si po celém světě cestu do přítmí kinosálu. Rozpočet filmu činil 165 milionů dolarů. Na scénáři Duny z roku 2021 spolupracovali 3 lidé. Když nebudeme počítat samotného režiséra Denise Villeneuve, byl jedním z nich významný scénárista Eric Roth, který napsal filmy Forrest Gump, který mu vynesl Oscara, Podivuhodný případ Benjamina Buttona, Spielbergův Mnichov nebo nejnověji Scorseseho snímek Zabijáci rozkvetlého měsíce. Později se přidal ještě scénárista John Spites, který spolupracoval na scénáři k Prometeovi, Doktoru Strangeovi nebo ke sci-fi Pasažéři. Původní náčrt děje prvních Star Wars obsahoval konflikty mezi šlechtickými domy podobné těm, které známe z knihy Duna od Franka Herberta. Přestože nakonec byly rody úplně vynechány, postavy v Lucasově filmu párkrát zmíní koření a film se také odehrává na pouštní planetě Tatooine. Frank Herbert si nemyslel, že by šlo o náhodu a párkrát zažertoval, že by se spojil s několika dalšími otrhanými autory sci-fi a vytvořil by společnost s názvem Jsme příliš velcí na to, abychom žalovali George Lucase. Přestože planeta Arrakis je smyšlená a pochází z hlavy spisovatele Franka Herberta, ve skutečnosti ve vesmíru jeden reálný Arrakis existuje. Arrakis, oficiálně nazývaný Arrakis Planitia, se nachází na největším měsíci Saturnu Titanu a jedná se o rozlehlou písečnou pláň, na které ale není písek takový, jak ho známe. Písek na Titanu vznikl z velkých organických molekul, díky nimž je měkčí a lepkavější. A pokud se vám nechce trmácet až k Saturnu, tak v Brně na Veveří se nachází také jeden Arrakis. Jde o vyhlášené knihkupectví s fantasy a sci-fi literaturou. Já viděl i Titan, já viděl i Juno a znám 8 věcí, co zavařit na Enyo Nyuno, v okurky. Před promítáním Duny od Davida Lynche z roku 1984 jste mohli v amerických kinech obdržet stránkový průvodce, který měl divákům vysvětlit spletitosti děje, který podle některých nedával moc smysl. Režisér David Lynch řekl, že film Duna z roku 1984 považuje za jediný skutečný neúspěch své kariéry. George Lucas ho prý varoval, že Dunu není možné natočit, a on mu později dal za pravdu. Před natočením Duny měl David Lynch od George Lucase nabídku režírovat návrat Jedi, tedy návrat Jediho. Ale odmítl, protože by to podle něj byl Lucasův film a ne jeho. Patrick Stewart, který si zahrál ve filmu Duna z roku 1984 postavu Gernieho Halleka, nevěděl, kdo je to ve světě hudby Sting. Když se s ním setkal na natáčení, zeptal se ho, jestli je sólový umělec, na což mu Sting odpověděl, že hraje a zpívá v kapele The Police. Stewart si poté myslel, že Sting hraje v policejní kapele. Původním režisérem Duny z roku 1984 měl být Ridley Scott, ale produkci opustil poté, co jeho starší bratr náhle zemřel. Scott pak chtěl na projektu začít pracovat co nejdříve
ale příprava Duny by trvala příliš dlouho a tak se rozhodl natáčení opustit, aby mohl natočit Blade Runnera, který se mohl začít hned natáčet. Čímž se nám spojily dohromady dva střípky, protože Denis Villeneuve, režisér Duny z roku 2021, režíroval pokračování Scottova kultovního filmu Blade Runner. Přestože si píseční červy v Dunách šeptají, že David Lynch vytvořil více střihů filmové Duny z roku 1984, ve skutečnosti se kromě kinoverze na jiné nepodílel. Nicméně vznikla ještě rozšířená televizní verze, která byla vysílaná v roce 1988 ve dvou částech a měla dohromady 186 minut, včetně rekapitulace prvního dílu a druhých závěrečných titulků. David Lynch se od této verze distancoval a nechal své jméno odstranit z titulků. Místo jeho jména byl uveden jako režisér Alan Smithy. Duna z roku 1984 se považuje za komerční propadák, protože při rozpočtu 45 milionů dolarů vydělala celkově v kinech pouhých 27,5 milionů dolarů. Navzdory svému omezenému finančnímu úspěchu v kinech se ale stala kultovním filmem a dodnes má silnou fanouškovskou základnu. Alejandra Chodorovského zklamalo, když se dozvěděl, že David Lynch natáčí Dunu, protože věřil, že Lynch je jediným dalším režisérem, který by kromě něho dokázal román předělat do filmové podoby. Chodorovský se nejprve odmítl na Lynchův film podívat, ale jeho synové ho nakonec přemluvili, aby na něj šli spolu do kina. Během sledování se nakonec Chodorovský začal cítit skvěle, protože mu škodolibě došlo, jak moc se film nepovedl. Franka Herberta k napsání Duny inspirovaly pohyblivé písky u pobřeží Oregonu, které byly vážnou ekologickou hrozbou, protože se dokázaly pohybovat až 6 metrů za rok a mohly zaplavovat lesy, jezera, přístavy a zabíjet tak zvěř. Americké ministerstvo zemědělství začalo experimentovat s plážovými trávami, které měly zabránit nadměrnému posunu písku. Fascinovaný Herbert přiletěl a začal sbírat poznámky k povídce s názvem Zastavili pohyblivé písky. Herbertovu agentovi se ale povídka nelíbila a odmítli poslat vydavatelům, pokud ji nepřepíše, což Herbert nikdy neudělal, ale jeho fascinace pískem a dunami přetrvala a stala se základem pro jeho nejslavnější román. Než se ale k samotné Duně dostal, měl rozdělanou knihu s názvem Planeta koření, ve které musí hlavní hrdina příběhu Jesse Linkem se svým 8letým synem Barrym snášet nepřátelskou poušť z jiného světa. Nakonec Herbert práci na tomto příběhu odsunul a vrátil se k němu až jeho syn, který vydal nový příběh založený na Frankově původní osnově. Franka Herberta přitahoval zen buddhismus, což v jeho nejslavnějším díle Duna odráží existence fiktivních náboženských tradic se jmény jako zen sunité a zen sufiové, které se údajně vyvinuly ze spojení zenového buddhismu a sufismu. Než se stal Frank Herbert slavným díky Duně, pracoval jako autor politických projevů. Mezi lety 1950 a 1960 se podílel na 4 politických kampaních, z nichž všechny skončily neúspěchem. Slavnou cenu Nebula každoročně uděluje Asociace spisovatelů sci-fi a fantasy nejlepším dílům na poli sci-fi nebo fantasy publikovaných ve Spojených státech. Ceny jsou udíleny od roku 1966 a první Nebulu nevyhrál nikdo jiný než Frank Herbert a jeho Duna. Tomu říkáme skvělé načasování vydání. Koordinátor bojových scén ve filmu Duna z roku 2021 Roger Yuan založil bojový styl rodu Atreidu na filipínských bojových uměních. Naproti tomu, aby rod Harkonnenu vypadal barbarsky, založil jejich bojový styl na starodávných mongolských bojových stylech. Podle Yuana jsou Sardaukaři v této adaptaci inspirováni dvěma různými válečnickými kulturami, samuraji z feudálního Japonska a Ulfhednarskou gardou norského krále Haralda Krásnovlase. Samurajský vliv se promítl do stylu boje Sardaukarů a stejně tak do faktu, že jde o elitní vojenskou kastu. Zatímco vliv Ulfhednarů udělal ze Sardaukarů fanatický válečnický kult praktikující krvavé oběti a krvavé pomazání před bitvou. V Duně z roku 1984 byli všichni Harkonneni vyobrazeni jako rusovlasí, v Duně z roku 2021 jsou všichni vyobrazeni jako holohlaví. A to už bylo všech 50 zajímavostí ze světa knižní i filmové Duny.
jaká vás zaujala nejvíce, jaká vás ještě napadá. A těšili jste se na pokračování Duny od Denise Villeneuve? Napište nám do komentářů. Jinak moc děkujeme za podporu na našem Hero Hero i v YouTube klubu. Naši podporovatelé mají výhody v podobě dřívějšího přístupu k novým videům i k extra obsahu. A jelikož se jejich řady rozšiřují, tak brzy přibudou další. Podpořit nás můžete také nákupem oblečení z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Jako vždy se loučí Libovan Kenobi a Honzík Křepelka. Koření musí proudit a Geek and Proud.